Marian Kechlibar je tady. Marian, jsem dobrý. Tady. Dokonce už i duševně jsem pomalu tady. No. Tak. Já nevím, co bychom měli udělat, aby mi věřili, že jste tady živě. Tak Mariane, tak uděláme to jinak. Nezačneme hned se západní frontou a zeptáme se Mariana. Mariane, vy jste s náma 3 roky. Víte to? Ne. Že už je to 3 roky za náma. Takže přes 1000 dnů, to je pěkné číslo. No, to je pěkné číslo. A mě by zajímalo, a myslím, že i pana Svobodu, a myslím, že i posluchače, když se teďko lehce vrátíte v myšlenkách zpátky, přece jenom to bylo mnoho cest, mnoho rozhovorů, jste se potkával s našimi dalšími hosty v tom prvním rádiu a pak jste samozřejmě taky kolikrát mluvil o tématech, která nebyly jenom součástí západní fronty. Co pro vás Rádio Bohemia znamená? Víte, na co jsem si úplně první vzpomněl? Na ten čaj, který se mne hlavu hojí. Ale jo, je to příjemná, je to pro mě docela příjemná aktivita. Za prvé, rád mluvím do mikrofonu, já teda rád zpívám, ale tady si asi necháme jenom mluvení. To můžeme jednou skutečně, teď vidíte to studio Mariane, tady už můžeme vzít i kytary, kapelu a mohli by se tady zahrát nějaký mini koncertíček. Víte, co je dobré, že je to takové nepředvídatelné. Tady člověk ani úplně přesně neví, jestli to příště bude, nebo jestli tam bude příště on, ale to tomu dodává takovou tu správnou nepredikovatelnost, která je součástí každého intenzivního citu. Ano, tak. takže já jsem spokojen, mě se o to nechce, takže já jsem rád, že jste našli nové prostory a vypadá to, že by mohly být i nějaké kapacitnější, že bychom tady mohli dělat nějaké panelové diskuze třeba po 5 lidech. Mariane, otočte se tady do toho okýnka. No, ano. Vynosil se tam hlavou ve výšce 2 metrů. Chcete ho? Ano, určitě. Tak ano. Ten bych si dal. Já jsem totiž dneska měl hlavobol a ten hlavobol byl s Českou poštou. A protože zítra dorazí 5000 výtisků zapomenutých příběhů 2 do mé autorské garáže. Aha. A já to mám rozesílat, že? Je nějakých 1060 předobjednávek a část z nich jsou doporučené dopisy a balíky. A když už to produkujete v takovém množství, tak to musíte dělat přes online podání České pošty. Tak měl jsem připravené všechny materiály, dneska ráno jsem k tomu sednul, že udělám štítky a podání a zákon schválnosti, podal jsem 8 z těch asi 140 těch registrovaných dopisů. A spadlo to. A nespadlo to u mě, spadlo to u nich a asi 5 hodin Česká pošta online vůbec nefungovala. Tak teď vidíte, že to zavinil Marian Kechlibar, zadrhnul Českou poštu. No je pravda, že jsem tam strkal nějaká zajímavá data, vygenerovaná vlastním skriptem, ale stejně si nemyslím, že bych to sejmul já. No a pak jsem tady musel utíkat sem a už jsem tu byl s půlhodinovým zpožděním. Ale to byl tady hlavobol a tak se těším na hlavohoj. No já myslím, že to bude dobré. Mariane, zmínil jste vaši druhou knihu. Samozřejmě všichni ví, že jste vydal první. To bys to vlastně dal se říct. Člověk vydá první. No. No jasně. Ale že jste byl součástí našeho rádia. Vlastně v té době vlastně jste tvořil a zároveň jste k nám jezdil vysílat. A druhá kniha je na světě. Při tom vysílání, když se k nám jezdil a prožíval všechny ty schůzky a míjel se s těmi lidmi, dalo by se říct, že vás taky tam něco inspirovalo pro vaši knihu? Tak, teď chcete slyšet, že ano, ale nechci. Já teď nad tím přemýšlím, ale přemýšlím, protože si spíš myslím, že ne, popravdě řečeno. Takže vy jste o ní přemýšlel už dřív, o té knížce? Jo, jasně. Jo. Já jsem o ní přemýšlel už předtím, než jsme se potkali a tehdy jsem měl ten naivní přístup, že to nějak připravím a budu mít anotaci a všechno a zajdu za vydavatelem a jemu se to bude líbit. Pak se ukázalo, že to není ten správný přístup, že ti vydavatelé hledí obvykle na nevyžádané rukopisy asi jako na přejetého skunka. Kdybyste jim přinesl v krabici, tak byste nedopadl hůř. Ano. A tak jsem se na to vykašlal chvíli, asi rok a něco, ale nedalo mi to, tak mě to pošťuchovalo a pak jsem si říkal, když už teda blog běžel, co takhle na to zkusit vybrat právě crowdfundingem. Vy jste se tady před chvílí bavili o tom, jak financovat rádio z drobných darů a já si myslím, že ty drobné dary jsou úžasný zdroj. Ano. Že to je, jako český národ je překvapivě štědrý, já si myslím, že hodně štědrý, pokud ví, že za to něco dostane, nějakou kvalitu, nebo že podpoří člověka, který je nějakým způsobem tvůrčí. A mě vlastně pomohl ten crowdfunding k tomu, aby ta kniha vyšla.
Vypsal jsem to tehdy na serveru HitHit a za 45 dnů se vybralo dost na to, abych mohl udělat 3000 výtisků. No. Dobře, Marian, tak já vás za chvilku předám panu Sobodovi, ale mám ještě jednu otázku, která se právě týká pořadu Na západní frontě klid. Myslím, jestli tady předbíhám, že pořad bude pokračovat, pánové. Snad jo. Tak já věřím, že ano. Jo, takže pořad Na západní frontě klid bude pokračovat. A chtěl jsem se zeptat, zároveň i v kontextu s vaším blogem. Píšete na blogu o různých politických aférách a vůbec tématech a zároveň občas to někdy prolnete něčím jiným, aby to bylo zpestření. Teď vlastně, když tomu přečtu Rádio Bohemia, vaši knihu, nemáte někdy pocit, že by to chtělo říznout do toho víc, než tím, jenom tím slovem, třeba jestli byste neřekl třeba budu kandidovat, ne, nebo... Už jsem slíbil své ženě, že nebudu dělat a to hodlám teda dodržet. Já si myslím, že intelektuálové nemají v politice co dělat. Ale takového malého, malinkého poradce byste asi mohl. Jako člověka, který konzultuje s politikem nějakou situaci, to už jsem párkrát učinil, samozřejmě zadarmo, jako v mezích svého času. Jo. A to já jsem pojďte i rád, že mě čtou někteří. Už se nese hlahohoj. Hlahohoj. Víte, jaké litry hlahohoje by člověk potřeboval, kdyby dělal politiku? Dobře, Mariane, já to nebudu dlouho zdržovat. Milí posluchači, posloucháte Rádio Bohemia, samozřejmě našem nejnovějším zbrusunovým, studiu a předám vám slovo do Západní fronty, protože Západní frontu jsme dlouho nenavštívili. Pánové, tam to teď teda opravdu bez vás, to tam je teď ještě horší, než to bylo za vás. Takže doufám, že teď tomu dáte pořádně co zabrat na frak, aby si na Západě nemysleli, že je nesledujeme. Že víme o všem a že se na ně chystáme. Vidíme, jen se to nesledovali, tak se to zhoršilo. Že? Je to tak. Takže je to vaše. Já, když jsem tady viděl vlastně usměvavou tvář Mariana, tak se mi vybavili všechny okamžiky těch, tuším, 4 měsíců, kdy jsme vlastně udělali přestávku technickou, organizační i vlastně takovou, aby jsme se nadechli tady prosíli tohoto nového studia, tak se mi vybavili ty momenty, kdykoliv jsem otevřel nějakou vlastně zprávu na internetu nebo že jsem zaslechl něco v nějakém médiu, tak jsem si říkal, to by mě zajímalo, co o tom všechno ví Marian a co by mi k tomu řekl Marian a co by vůbec mohl říct vlastně našim posluchačům k této situaci, k této události. A těch událostí opravdu za ty 4 měsíce je nepočítaně. Asi to nebudeme nějak rekapitulovat, protože to bychom potřebovali možná 3 hodiny ideálně. Tolik teda bohužel dneska nemám. Dneska mám tak 3/4 ještě. Tak zkusme se dotknout asi toho, co vy považujete, Mariane, teď za to, co by mohlo být pro posluchače jakýmsi přiblížením něčeho aktuálního z vašeho pohledu. No já si myslím, že docela zajímavé téma letošku a příštího roku bude to zelená energie. Jo? Mm-hmm. To jsme v době, kdy jsme seděli naposled, tak to hnutí Fridays for Future zdaleka nebylo tak silné a tak opěvované, jako je dneska. Takže to je docela nečekaný vývoj, nebo nečekaný. Je to vývoj, který jsem neočekával, že média, papež a biskupové a politici začnou strašně oslavovat 16-letou Švédku, která káže, že máme propadat panice. A ono se to bohužel projevuje i v té politice reálné. Začínají nám ty zelené strany na Západě trochu radikalizovat. Nejvýraznější je to asi v Německu. No, tam. Ano. Já osobně považuji možnost, že by v Německu zvolili zeleného kancléře za jednu z největších hrozeb stability EU nebo evropského hospodářského prostoru obecně. Protože pokud se chytnou tohoto učení naplno, což si teda bohužel myslím, že chytnou, že to realistické křídlo tam bude upozaděné tady tímhletím emocionálním tahem, tak by to znamenalo, že by asi požadovali po všech, ať zruší své uhelné jaderné elektrárny. Čím to je, Mariane, že když se
jde do důsledku té politiky vlastně toho jakéhosi zeleného myšlení nebo ekologického myšlení, že se to vlastně po čase dostává do takových forem a výhledů jakési vlastně ekologické diktatury nebo svým způsobem jakési společnosti, která podřizuje ten veškerý život jako diktátu něčeho, co na první pohled vypadá jako opravdu lákavě, jako že se zachraňuje země, ale ve výsledku ono to způsobuje v těch následných krocích daleko horší souvislosti, ku příkladu, já nevím, větrné elektrárny a solární elektrárny, které se bez pochyby, a už je to doložitelné, co na březích Německa podílí na změně počasí, protože vlastně rozbíjí ten atlantický vítr a ten severní vítr. Posouvají ho do nějakých vyšších sfér a vzniká z toho možná nakonec i to sucho, které teď tady prožíváme. Jsem neslyšel, to musím říct, že teda na toto nedokážu odpovědět, na tuhletu konkrétní myšlenku, ale co se týče těch alternativních zdrojů větrných a slunečních, tak naprosto jasně a dobře měřitelné je jejich nevypočítatelnost. Jo, to je taková ta otázka, zda slunce svítí a zda vítr fouká. Nejhorší kombinace je ta, když se neděje ani jedno, takže nějaká klidná noc v zimě, tuto zimu jich bylo několik, i při teplotách kolem minus 10, minus 15 stupňů. V takovém případě to museli dorovnávat uhelné elektrárny. Jinak by, já jsem dával i někam na blog takový graf z německých energetických úřadů, který ukazoval situaci někdy 16. ledna v 9 ráno, jaká je obrovská instalovaná kapacita větrných elektráren, jaká je obrovská kapacita slunečních elektráren, ale byla mlha a nehýbal se vzduch. Takže reálně nejeli ani na 5% svého výkonu a v podstatě asi 80% dodávali zase uhelky a jaderky. Jo? Bez nich by bylo zlé. Takže to je jedna věc. Druhá věc, teď máme ty slunečné Velikonoce. Tady byly slunečné, já jsem byl zrovna v Madridu a tam bylo docela zima. Tam bylo asi 13 stupňů a poprchávalo, takže nic, ale tady byly super slunečné a už dneska psali na Veltu, že ta vlna té elektrické energie z tohohle skoro letního slunka, že s tím nikdo nepočítal, ani ti němečtí energetici, kteří to nějak prognozují, tak oni nejsou pánu bohové, ani žádná PTE, ani žádní věštci, takže oni to nemůžou předpovídat přesně. Přišlo mnohem silnější sluneční záření a teď už v zásadě se jako za tu energii pomalu platí, že si vůbec někdo odebere. Jo? Ano, je přebytek. Je to docela nebezpečná, blbá situace a zase to udělalo vlastně cirkus na energetické burze a tady tahle ta situace se bude jedině zhoršovat tím, že z toho budete brát ty stabilní regulovatelné zdroje energie. A já mám pocit, že to ekologické hnutí nedokáže ocenit, co to znamená, pokud dejme tomu dojde k pořádnému blackoutu. No a k tomu vůbec uspořádávání těch myšlenek, které nějakým způsobem se podřizují tomu momentálnímu pohledu na věc, to znamená tomu pohledu současnosti, že se vlastně podřizuje ten jakýsi trend vývoje společnosti, nebo ať už energeticky. Jak se na to díváte, že vlastně podléháme tomu? No, podléháme. Víte co, to má zase nějaká epicentra. Zase je to Německo a Švédsko, jo? A Švédsko modelované v zásadě podle pruského vzoru, akorát ten militarismus tak nejeli, ale taková ta kombinace morální nadřazenosti a byrokracie je tam docela zřejmá, to dědictví. Víte co, Christian Lindner, což je šéf té liberální FDP, takové té menší pravicové strany v Německu, říkal, že to šílenství kolem Gréty Thunbergové, kterou srovnávají s Ježíšem a podobně, mu připomíná před těmi 3,5 roky to Refugees Welcome. Jo, že jsou to čistě emoce, po přesvědčení o morální nezbytnosti, nadřazenosti a jediné správnosti tohoto programu, alternative laws, že, jak jako nám to dala Merklová tady tohleto slovo, a jakákoliv absence možnosti to nějak racionálně probírat. To je prostě povinnost, pflicht, jo, to je ten druh mentality známe i z jiných dějinných období Německa, jo, nejenom z Refugees Welcome.
A já si myslím, že to má pravdu. No. Podíváme-li se na to, kde má to hnutí nejsilnější rezonanci, tak je to zase to Švédsko a Německo, které tehdy taky nejvíc vítalo. Jo, tyhle ty dva státy zdaleka nejvíc vítali. Výrazně slabší už je to v tom Nizozemí, kde třeba, kde jsou strany, které tomu silně oponují a už je tam taková jako veřejnější debata. Jo. Uh-huh. A takový Rakušáci se do toho nezapojí skoro vůbec. S tou jejich pravicovou vládou, nebo tady země Vyšegrádu, jo? Tady jsou to otázky jako stovek lidí na nejvýš. No, takže tenhle ten vzorec se nám pěkně opakuje. A já myslím, že to je celé, že se to celé točí kolem toho pojetí politiky jako mravního zápasu. A když se to ale vezme do důsledku, tak to jsou, vy jste to asi hezky popsal, že to jsou jakési emoce, které proniknou do té roviny toho, že se začnou prosazovat kroky, které ve výsledku nikdo není schopen odhadnout, co v následném jako běhu věcí přinesou. Mně to připadá v 90. letech, možná v Americe už v 80. letech, vznikla taková ta vlna toho jakéhosi hygienismu, že se všichni sprchovali a každý používal vlastně co nejvíce nějakých preparátů, aby se zbavil sebemenších bakterií na svém těle. A teď vlastně doporučí lékaři, aby děti, které jsou vychovávány vlastně tady těmito úzkostlivými matkami, přece jen byly ponechány, aby odsucali nějaký kamínek, protože to přirozeně vyvolává tu jakousi vnitřní imunitní odezvu, která je potřebná. To je pravda. Dneska imunitní hypotéza říká, že čím čistějším prostředí žije to dítě, tak tím horší má imunitní systém a tím víc potom trpí, když je konečně exponováno tomu špinavému světu venku. Samozřejmě to není důvod obědvat tuberkulózní bacily, no, ale... tak samozřejmě k tomu nenabádá. Ale nějaká taková běžná expozice, troše hlíny a podobně, asi spíš prospěšná. Ono se zdá, že je to spojeno nějaký s alergiemi, že? Přesně tak, ano, že ten imunitní systém vlastně potom neví, na co se zaměřit a způsobuje vlastně umělé problémy. No. No ano, potom točí sám na sebe. No a není to s tou ekologií podobné, že vlastně se jako do určité míry vždy jako pozdvihne jakýsi prapor, za kterým se utíká ve výsledku. Nikdo neví, co to přinese za 20, za 50 let. Hleďte, já hlavně na té ekologii vidím, nebo na ekologii, na tomto hnutí vidím jako nejiracionálnější ten jeho šílený odpor k atomové energii všech druhů. Jo? Protože oni nejsou jenom jako uranové reaktory. Oni by se dali rozvíjet i nějaké toriové reaktory a nějaká další alternativní pojetí štěpného procesu. Svého času, někdy tak v 50. letech, ani nebylo úplně jasné, která ta větev se bude dělat víc, ale nakonec zvítězila ta uranová z dost hrozného důvodu, aby se tím produkovalo plutonium na jaderné zbraně. Jo? A je pravda, že ten uranový cyklus je z principu o něco nebezpečnější. Toriovi byl podle všeho úplně v klidu. No, tohle to je otázka peněz, nějakého institucionálního zázemí, ale když není to tak nemožný úkol jako třeba jaderná fúze. No? Jaderná fúze, jak se říká, furt je 20 let budoucnosti. Já vím, že když mě bylo 13, tak slibovali, že za 20 let to bude, je mi 40, není. Ale tyhle ty další štěpné modely by mohly fungovat docela ziskově. I dneska jsem zase četl o nějakých dvou reaktorech dvou kapalin, kdy mají v zásadě ty trubky s tím štěpným materiálem mají v rozstaveném olovu, jo, které stíní tu radiaci navenek. Je to experimentální design taky nějakých německých profesorů. Chtělo by to vyzkoušet v praxi. Jo? A toto je přesně třeba ta fáze, kdy ten stát skutečně může účelným způsobem vynaložit prostředky. Ona, ta atomová bomba, taky vznikla za státní peníze. Jo? Samozřejmě, když jste ve válce na dvou frontách, tak je to velmi velká motivace něco dělat. Teď třeba tu motivaci tolik nemají, ale racionální stát by pravděpodobně tímhle způsobem dostatečné prostředky věnoval. Už jenom proto, že když by na to přišli první, tak mají třeba docela dobrý vývozní artikl. Ano. Ale jak vidíte, tady to zelené hnutí je tak extrémně protiatomové, že táhne jenom vítr, slunce, vodu.
Samozřejmě, voda funguje jenom někde, voda funguje v Norsku, protože je obrovské a pusté a má 2000 hory, takže tam opravdu lze 96% nebo 98% energie vyrábět z vody a ještě je levná. A o něco hůř už to funguje v Alpách. Alpy jsou sice taky velké, ale kolem nich žijou takové desítky milionů lidí, že když se rozdělí o ty zdroje, tak už to taková sláva není. A někde v severoněmecké rovině to nefunguje vůbec, že? Kde je Hamburg a Kolín nad Rýnem a podobně, to už je daleko od hor a není tam kde stavět nějaké přečerpávací systémy. No, takže samozřejmě konečný důsledek bude ten, že bude nutno dovážet aspoň zemní plyn. Toho zemního plynu asi ne úplně málo, proto se teď tak strašně boje o ten Nord Stream 2, že? Taky. Ano. No, lepší než nic, lepší než blackout, teda upřímně, ale že bych to posuzoval jako ekonomicky efektivní a strategicky zajímavý postup, to se mi teda nezdá. Jo. Ono je mimo jiné, třeba ty vrtule těch větrníků, to je až do výše 200 metrů se dneska konstruují. Bavoráci nedávno přijali zákon, podle kterého taková vrtule musí být aspoň desetinásobek své délky od nejbližšího sídla, což de facto jako zastavilo výstavbu v Bavorsku, protože lidi to nechtějí poslouchat. A to je samozřejmě ocel, to je beton. Ta výroba taky znamená vypouštění nějakého CO2. Jednoho dne to bude potřeba nějak zlikvidovat. Jak? Jo? Ještě jaká část toho půjde na skládku? 5 miliard zabitých kusů hmyzu denně, nebo kolik psali nedávno. To je prostě docela ďábelská technologie. No, je to, nabídl jste mi vlastně ta uhlíková stopa za každým z těchto produktů je taková, že možná kdyby se skutečně zveřejnila jako data, která jsou možná s tím malinko jako upozaďována, tak by asi ten argument té čisté ekologie utrpěl na... Tam je zajímavé sledovat, jakým způsobem se občas ohýbá ta statistika, jo? Třeba nainstalujete si sluneční panely, tak hurá, máte obnovitelný zdroj. Ale ty sluneční panely vyrobili v Číně za bůh jakých podmínek. Ano. Jsou v nich elementy vytěžené někde v Africe za bůh jakých podmínek. To už není součástí statistiky. Jo, to už se stalo jinde. Za hranicema vznešené Evropy, takže to nás nemusí zajímat. Ale samozřejmě, jestli je to globální problém, tak nás to postihuje taky, že? No přesně tak, že to jako nějaké stroje to museli vydolovat, nějaké stroje to museli zpracovat a všechno toto běží na nějakou elektřinu, na nějaké ropné deriváty a všechno z toho vlastně nakonec stejně obklopuje tuto zemi. Takže je otázka toho, kdo to myslí opravdu jako poctivě, anebo kdo se snaží vytvořit jenom jakousi image. To se v nějakém malém měřítku opakuje už teď, když Němci nemají dostatek větru a světla, tak mimo jiné dovážejí z Polska, z České republiky. A najednou jim nevadí, že ta elektřina je uhelná nebo jaderná. Ale je možné, že by tohle to teda zelenému kancléři vadilo a že by dal přednost blackoutu. No, to Mariane, já vím, že asi je to záležitost toho, že nemůžeme dát skutečně prostor tomu všemu, co se děje, ale máte za sebe třeba nějaký teď postřeh pro posluchače, co se týká vůbec toho rozehraného meče mezi Velkou Británii a Evropskou unii, nějaký postřeh, který by mohl posluchače zaujmout? Mě by zajímalo, jak by se situace teda vyvinula, kdyby se Británie skutečně zúčastnila voleb do Evropského parlamentu. Protože tak, jak vypadají ty průzkumy, docela značnou množství hlasů by získala Farageova Brexitová strana, že? Brexit ano, party. Ano. Jejím programem je Brexit. Tak. Aspoň někdo, kdo se drží svého programu. A teď jsem zaslechl takové řeči z Bruselu, jakože britští poslanci by se nesměli podílet na volbě komise, ale to je strašně právně vachrlaté. Jo? Neexistuje členství na půl. Buď jste členem, nebo nejste členem. Jo? To už by pak dávalo smysl teda tu komisi převolit, ten den, kdyby došlo k Brexitu nebo krátce po ní. Ale ta Brexit party, já bych typoval, že by spolupracoval se Salvinim a spol. A mohlo by se stát, že by se tím zrovna ten Salviniho blok stál nejsilnějším v Evropském parlamentu. To je dneska otevřená otázka, kdo bude první, druhý, třetí.
tradičně měla vždycky největší náskok ta Evropská lidová strana, EPP, ale tak teď podmíněně vyloučili Orbána, možná, nebo mu pozastavili členství, on možná od nich odejde do čista. Uh-huh. Stejně jejich preference klesly, ne drasticky, ale klesly, budou mít určitě o pár desítek europoslanců míň. Socialisti teda klesli ještě hůř, si myslím, ti pravděpodobně budou třetí, jestli vůbec, ne-li čtvrtí, ale třetí asi, no, dejme tomu pod tím Timmermansem. A myslím si, že zrovna ten Salvini dělá dost pro to, aby ten jeho blok byl, no, útočil na první pozici. Kdyby se dokázal dohodnout s Faragem a kdyby Británie hlasovala, tak je možné, že se mu to podaří. Pak by byl tanec, protože ten systém toho Spitzenkandidáta říká, že frakce s největším počtem hlasů stanovuje předseda Evropské komise, či nástupce Junckera. To by mě zajímalo, po jakých by se šáhlo opatřeních, aby Salvini nebyl šéfem Evropské komise. Ale to uvidíme za měsíc, no, jak to dopadne. Tak my se tomu určitě budeme věnovat. Já jsem rád, že jste to naťukl, protože to je vlastně něco, co svým způsobem je za dveřmi a do určité míry zase aspoň na chvilku může vytvořit ten jakýsi prostor pro to, aby lidé vyjádřili ten svůj pohled na tu celkovou evropskou politiku a dali jakýsi svůj podnět k tomu, kam dál se Evropa může ubírat. Myslíte si, že to lidé využijí, nebo že se nechají zmasírovat na poslední chvíli zase jakousi agitkou? Já jsem byl teď ve Španělsku, tam docela ožila pravice, ale jako dost dotvrda. Mm-hmm. Jo, ten můj jmenovec, ten bývalý premiér Mariano Rajoy, to byl takový středopravičák. On měl teda hrozné korupční skandály na triku a jeden z nich mu zlomil vás loni v červnu. Ale od té doby novým šéfem lidové strany Partido Popular je Pablo Casado, ten je už docela doprava. Ale kromě něj vznikla ještě daleko tvrdší pravicová strana, která se jmenuje Vox. Existuje pár let, ale ona mývala 0,1% a podobně. A teď už je tak kolem 10 až 12. Tam jsou i vyslovení frankisti. Jo? To tam vůbec není vzácný jev, protože tam ta dynamika konce té diktatury byla jiná. Franco umřel jako v úřadě v zásadě. Předal funkci Juanu Carlosovi, takže tam spousta jeho následovníků. To samozřejmě se projeví, jo, na fungování toho Evropského parlamentu. Já nevím, jestli dostane Vox 9% nebo 14%, ale ten nejspíš půjde zase za Salvinim. Uvidíme a teď ještě se vás zeptám, Mariane, tři slova. Francie, žluté vesty a francouzská pravice. Jak to vnímáte? Pět slov. Dobře, tak pět. No, ve Francii v podstatě pravice skoro zanikla. Jo. Takoví ti klasičtí republikáni, ti gaullisti, oni mají kolem 10% a možná dokonce jenom 6%. Já jsem se nedávno díval na jejich preference a mám tady notebook a posídil jsem si do něj kartu O2, tak se rovnou podívám. Jo. Dobře. Takže to máme France, Pols. Já si myslím, že jsou pod 10% s tím Laurentem Wauquiezem. Oni se snaží být konzervativní, ale tak si poškodili jméno. No, to je těžko říct, jak dopadnou, ale snad jako dostanou se tam pravděpodobně, aspoň se tam dostanou. Mm-hmm. A tady 2019 už se díváme na preference, opinion polling, to bych chtělo čísla. To jsou republikáni, 13% zhruba mají. No. Je to trochu lepší, než to bývalo. Ta Rassemblement National, bývalá Front National, ta je jakoby pravicová z hlediska národní identity, ale ekonomicky je dost levicová. No. Je to takový hybrid francouzského typu. Oni tam poslali velice mladého kandidáta. Ten chlapík má, myslím, jenom 23 let. A je v čele té kandidátky a myslím, že si dýchají s těma makronistama tak na krk. 20-21% mají obě ty strany podle preferencí.
může se to pohnout každým směrem a není mezi nimi žádný zásadní druh propasti. Jo? Je to třeba 1% tam, 0,5% tam. Uh-huh. Takže nevíme, který z nich dvou to vyhraje. A ta tradiční pravice a levice v podstatě neexistuje. Dívám se na preference socialistů, ti mají 6%. Ten jejich šéf, ten Amon, to byli lidi, kteří při tom kdysi vyhrávali většinovým systémem volby a mývali prezidenty. Že? Ano, ano. To je docela bída. No, jediná ještě význačnější strana, která tu je, jsou nějací zelení s 8%. Ti dřív moc neexistovali, dneska je to ten trend na západě posiluje, bohužel, no, pro mě bohužel. A potom je tu ještě taková ta Mélenchonova strana France Insoumise, která teď má kolem 10%. Ale ten její šéf získal v tom prvním kole prezidentských voleb přes 20, si myslím. V roce 2007 ten Mélenchon. Jak se díváte na tu vytrvalost žlutých vest a vůbec na to hnutí, protože víceméně ono ve chvíli, kdy my jsme měli tu pauzu, tak získalo na jakési popularitě. Přesto asi, když by došlo na splňování těch jejich požadavků a představ, tak by to možná pro našince nakonec vyznívalo hodně levicově. No tak oni si přejí nějakým způsobem důstojně žít, což není při 55% zdanění nikterak snadné, ale nejsem si jistý, zda je to dosažitelné. Jo? Já teď chystám nějaký rozhovor na téma Francie do parlamentních listů, tak si tak proštudovávám to téma a Francie a Itálie se zajímavě srovnávají vedle sebe. Francie a Itálie mají velmi podobné problémy, mají obě vysoké zadlužení. Navíc takové zadlužení, které zabíhá jako mimo možnosti nějak krotit. Oni si půjčují kolem 2-3% deficitu ročně. Jo? Já myslím, že Francie měla jenom v roce 2017 svůj deficit pod maastrichtskými kritérii a jinak za posledních 10 let je furt špatný. A teď, když byly ty demonstrace žlutých vest, tak zase Macron ohlásil, že tedy nějakým způsobem změkčí svoje reformy a důsledkem je, že zase překročí ty 3%. Ten samý problém máte v Itálii, akorát, že je ten dluh teda v procentech vyšší, ale Itálie zase na druhou stranu přijala daleko tvrdší austeritu. Já nevím, jak to si česky nějaká úsporná opatření, škrtání. Jo? Takové ty klauzové balíčky, jestli si to někdo ještě pamatuje před 20 lety, tak jako u nás v podstatě od 90. let z austerity nevyšla. Tam se opravdu hodně šetří. Když se počítá takzvaný primární přebytek rozpočtu, což je přebytek, který by byl, kdyby se nemuseli platit úroky z dluhu, tak italský je zdaleka největší v Evropě. A kdyby ta země nějak rozumně hospodářsky fungovala, tak by dávno ten svůj dluh zredukovala na nějakých 70-80% HDP, což je únosné. Myslím si, že mají asi 132 nebo 135. Schválně se můžeme podívat na dluhové hodiny eurozóny. Ale problém jak ve Francii, tak v Itálii, že nejsou konkurenceschopní. Ty jejich výrobky na rozdíl od německých nenacházejí dostatek odbytu ve světě. A tím pádem ta země stagnuje hospodářsky. Tak, podíváme se, kolik mají. Blíží se mimochodem okamžik, kdy teda Francie čistým objemem svých dluhů dožené Itálii. Jo? Už se liší jenom o 1 promile. Itálie má 2,352 bilionu euro. Zkuste si to vynásobit do korun. A Francie má 2,350,9. Takže liší se o necelé 2 miliardy euro, což už není v těch sumách tak moc. Teď jsem si to tady pustil, asi 20 vteřin to běží a Francie už zasekla dalších 100 000 euro dluhů. Ja? Za posledních 5 vět. No. Oba ty státy teda už v absolutním částce přerostly Německo, které má dluhy 2,07 bilionů euro, ale ubírá z nich zatím. Napadá mě to, že v kontextu tady těch sum a částek je ta plánovaná oprava Notre Dame kapičkou v moři. No tak proto, jasně, no, tak moře se skládá v kapek, že v zásadě. To asi můžeme říct v klidu takhle.
A já se nedivím, že se snaží vybrat od nějakých sponzorů, protože to přece jenom není zas tak málo peněz. Navíc já si myslím, že to bude dražší. Jo. To takovýhle strukturální škod se skoro vždycky ukáže, že je to horší, než se zdálo. Oni i teď tvrdí, že mají obavy, že tam je hodně kamení, které se vysokými teplotami poškozuje a zhoršuje se jeho únosnost. Jo. Ano, tam je vápencový původ většiny těch stavebních kamenů, které jsou použité na tu loď toho chrámu. A je zajímavé, že vlastně ten jakoby kontext, tak jak to i vy říkáte, že vlastně se jakoby vytváří sbírky na něco takového, že je vlastně otázkou, jak s tím nakonec bude naloženo, protože někde jsem četl odhad, že se to bude upravovat minimálně 2 desetiletí. A že je otázka, jestli vůbec se dá dosáhnout té původní podoby toho stavu. A je otázka, jestli to je jako chtěno, ten nějaký vůbec historický vzhled vrátit tak, jak to bylo, protože jsem četl už jakési úvahy o kovové konstrukci střechy a podobně. No, já myslím, že se ještě zdaleka nezhodli na tom, jak to bude vypadat, a vzhledem k tomu, že Francie je taková země, ve které intelektuálové kecají do úplně všeho, tak si myslím, že jenom ta debata bude trvat několik let. No. A do té doby by to snad měli aspoň nějak provizorně zastřešit, aby do nic nepršelo, ne? To doufám, že asi v zájmu půdu ze sebe záchovy té stavby udělají. No. Snad. No, bylo to každopádně zajímavé z toho hlediska, že u takhle vyspělé země by člověk čekal, že bude mít podobné památky docela dobře ochráněné, a nebyla to taková sláva, že? Ano, dnes jakýsi investigativní, tuším deník, přišel s tím, že skutečně tam bylo opomenuto, co opomenout šlo, ať už se jednalo o jakýsi protipožární systém, pak to, že tam vlastně byl porušován zákaz kouření a všeho možného, a ve výsledku, že vlastně byl jakýsi opomenutý ten první signál nějakého toho budu vzplanutí, a že vlastně ty hasiči dorazili až nějakých 30 minut po tom prvním signálu. Tak je otázka, jestli nakonec skutečně to byla věc té jakési liknavosti lidského druhu, anebo jestli skutečně to měl být nějaký signál nebo něco hlubšího. Ne? No, doufejme, že mají jaderné zbraně v lepším pořádku. No, doufejme, no. Posloucháte Rádio Bohemia. Vrásek víc, snad je to prý šance jedinečná. Když se náhodou potkají dva, víš, brouku, není zdrávo tak moc mít rád. No, víš, brouku, není zdrávo tak moc mít rád.
Nuže se dívej, tak tohle jsem já. Chlap, jakých spousty jsou na ulicích. Dobře se dívej a rozmýšlej, jestli ti stojí za to sbírat vrásek víc, snad je to prý šance jedinečná. Když se náhodou potkají dva, víš, brouku, není s kávou tak moc mít rád. Víš, brouku, není s kávou tak moc mít rád. Hezký a příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem, kteří právě teď posloucháte Rádio Bohemia a posloucháte ho v novém studiu, které jsme pro vás otevřeli na vlnách Rádia Bohemia, samozřejmě kde jinde. Ve všech mobilních aplikacích, ve všech tabletech, počítačích a já nevím, kde ještě, možná i někde ve vesmíru nás, kosmonauti třeba na Sojuzu, nebo jestli tam ještě vůbec lítá, poslouchají a vy všichni, doufejme, s námi, protože jste teď samozřejmě ve střehu a jste s námi ve středu. A ve střehu taky proto, jestli Marian Kechlibar je opravdu tou skutečností, anebo jestli Marian Kechlibar neuteče k paní Kociánové, kterou si tak mimo jiné teda vážíme za její práci, dělá ji skvěle, ale bylo by nám to líto. Marian, jak je to s tím? Protože i tam se už prošustlo, ale Marian přestoupil na univerzu. Přestoupil, no tak já jsem tam byl jednou, jo. Ono se z toho, ono to, to byly tak dlouhé řeči, že jsme to rozsekali na tři díly, ale že bych tam jako trávil dny a noci, to opravdu ne. Bylo to docela zajímavé, musím říct, že teda paní Kociánová dobře nahrává, ale měl jsem neustálý problém, co dělat s rukama, protože já pořád něco dělám s rukama, poklepával jsem a podobně. A ten zvukař z toho byl na nervy a říkal, že to tam strašně duní. Takže mi nakonec dali nějakého králíčka plišového teda, chudáka. A já jsem ho takhle držel a škrčil. Díky tomu to přestalo dunět v mikrofonu a byl jsem zase použitelný. No ale je fakt, že to tady taky děláte. No? Dělám, ale my vás necháváme, protože to je... Počkejte, pane Svobodo, dám vás tady takhle. U nás si můžete bouchat do stolu, jak chcete. A oni potom, i kdybyste třeba dlouho nemluvil, tak poznají, je tam Marian. Jsou tam nějaký vedlejší zvuky a je tam někde Marian. Přesně tak. Tak pánové, pokračujte dál, ale jak říkám, čeká nás další host. Můžeme ho klidně pozvat sem k nám, ať se k nám přisedne. A vy ještě, jestli máte spolu něco, tak... My máme vlastně pár minut, protože Marian bude utíkat na tramvaj. Teď můžeme říct, že tady kousek od nás jezdí tramvaj. I metro. I metro. Vlastně dá se sem k nám dostat už jako daleko s nás, než to bylo na to předchozí naše vysílací místo. Ale i tak Marian potřebuje utíkat a... Tak to dnešní vysílání, milí posluchači, berte jen jakousi opětnou ochutnávku toho našeho vstupu, který se jmenuje Na západní frontě klid, a kde můžete slyšet mnohé exaktní a skutečně pozbírané znalosti a postřehy, které vlastně v sobě ve své hlavě nosí Marian a je schopen je tady vždycky do mikrofonu předat dál, abyste byli v obraze, abyste věděli, že mnoho věcí má ještě jiný kontext a jiné souvislosti, než tak, jak se to jeví úplně v těch nejzákladnějších formách, které nám jsou dávány na stránkách těch velkých mediálních deníků nebo mediálních vysílačů. Tak já se těším, že budeme pokračovat. Nevím, jak je to teď s těmi dvěma svátkovými dny, že? To je 1.8. to asi nic nebude. Uvidíme. A navíc my máme tam ještě nějaké cestování, ale dozvíte se, Mariane. Musíme si říct, naběhneme nějaký pravidelný režim, ale v tuto chvíli můžeme posluchačům říct, že pravděpodobně teda za 14 dní by to mělo být. Ale uvidíme. My se v každém případě budeme snažit, aby jsme se viděli určitě ještě do těch evropských voleb, protože si myslím, že to je hodně důležitý moment, i když se to tak nejeví a tak se jako stírá ten do toho pozadí, že tím skutečně je možné ovlivnit leccos a je to věcí využít, když už ta možnost je, tak taky zkusit využít. Já si myslím, že je to důležité, no.
Minimálně to budoucí složení té Evropské komise může být dost zajímavé, ale osobně si myslím, že bude snaha ze strany těch jako unijních stran, no, pro unijních poskládat dohromady cokoliv, jenom aby to nezahrnovalo nějaké nacionalisty. A to třeba znamená, že můžou zase posílit nějakým způsobem ti zelení, kteří až dosud byli naprosto okrajoví v tom Evropském parlamentu, protože ono je to hnutí, které se v zásadě omezuje na pár germánských zemí a třeba v Španělsku, v Itálii nemáte. Jo. Tam je to, tam jsou zhruba stejně silní jako v České republice nebo o chlup silnější, takže bezvýznamné strany. No a když se to posčítá napříč Evropskou unii, tak z toho není moc křesel. Jo. Ale v situaci, kdy tam velká koalice zjistí, že už ani není velká, že nemají ani nadpoloviční počet třeba, no tak si začnou přibírat lidi. A nevím, jestli si přiberou Macrona, který přece jenom sám sebe vidí přirozeně jako císaře velkého impéria, tak si třeba přiberou ty zelené. Jo. Pak se můžeme dočkat toho, že přes značný odpor nějakých zemí bude pokusy zavádět větrníky všude. No. Nejenom větrníky, to by byl jenom začátek. Ano, to bychom asi skutečně poměrně rychle přestali jezdit vozidly. No, a lítat. Já si myslím, že nejdrastičtější by to bylo na letenkách. No. No, Mariane, tak já jsem moc rád, že jsem vás dnes mohl vidět v našem novém studiu. Podobně, už já taky. Už jsem mi stiskal. No. Uděláme si společnou fotografii. A pak uděláme si fotografii a poběžím. A poběžíte. A já vám to stopnu, Mariane. S tu tramvaj mi stopněte. Jo, dobře. Tak děkujeme. Moc děkujeme, Mariane, já jsem moc rád, že jsem opět skutečně mohl slyšet váš hlas, protože se mi vybavilo to, jak jsem říkal na začátku, že častokrát při čtení nejrůznějších zpráv a těch hlavních úvodníků jsem si říkal, to by bylo dobré, abych se k tomu vyjádřil, Mariana. Už se k tomu vracíme. Tak příště nashledanou a díky za hlavu. Děkujeme. Nashledanou.